Vítejte u Aby bylo jasno. Víte, že Danuše Nerudová, která momentálně vede v prezidentské volbě, otevřeně lže ve skandálu s turbodiplomy na univerzitě, kterou vedla? Víte, že internetový server, který se tváří jako nezávislý a který vytvořil pro prezidentské volby web Babišovy zločiny, je propojený s ODS? Ukážeme vám to. A ještě mnoho dalšího. Pojďme na to. Teď vám ukážeme děravou paměť Danuše Nerudové, nejmladší kandidátky na prezidentku, která momentálně vede v průzkumech veřejného mínění. A budete žasnout. Profesorka Nerudová neví, co je za její univerzitu uvedeno ve státním registru smluv. Neví, že smlouvy mají hodnotu milionů. Neví ani, zda sama plnila nařízení, která osobně podepsala. Ale ví, že se její lampa jmenuje, víte jak, Šemík. Pojďme na to. Jak už jsme vás informovali, neměla Mendelova univerzita v Brně pod vedením bývalé rektorky Nerudové účinná opatření proti plagiátorství a podvodům při studiu. Ze jejího působení docházelo k plagiátorství a k udělování turbodiplomů. To vše pro studenty doktorského studia z Rakouska a z Německa. Tehdejší rektorka, dnes horká kandidátka na hlavu státu Danuše Nerudová, jakoukoliv zodpovědnost dlouhodobě odmítá. Tvrdí, že za nic nemůže a že jen díky ní se celá záležitost vůbec začala řešit. Takže skutečně tady jsem hajný, který chytil pytlákane. Uzavírání smluv je v gesci fakult. A kauza turbodiplomů a plagiátorství, která probíhala za rektorování hajného Nerudové, má už také první oběť. O ním pytlákem má být děkan provozně ekonomické fakulty Pavel Žufan, který kvůli pochybení na fakultě a tlaku současného rektora odstoupil. A univerzita k tomu uvedla, že důvodem rezignace je i snaha zamezit eskalaci diskusí v mediálním prostoru. Co myslíte? Jde univerzitě o její dobré jméno, anebo jde o to, aby se lidé nedozvěděli, jaká je skutečná odpovědnost Danuše Nerudové? Novináři potom až tak nepátrají a spokojí se s jejími plytkými a nepravdivými vysvětleními. Jako v nedávné prezidentské debatě deníku N. To je ten deník založený milionáři a vychvalovaný pro svou objektivitu. Na besedě, kterou vedli redaktoři deníku N, dříve redaktoři veřejnoprávních médií Moláček a Kalenská, Danuše Nerudová skandál, který vznikl při jejím rektorování, opět vysvětlovala. A opět, za všechno může děkan. Ona jako jeho nadřízená nic. Poslechněte si. Tak rezignoval kvůli tomu, že si je vědom, že nese odpovědnost za to, jakým způsobem byl uskutečňován studijní program na jeho fakultě. A stojí si za tím, že s kauzou s turbostudenty a plagiátory z Německa a Rakouska nemá nic společného, žádné smlouvy nepodepisovala a o ničem nevěděla. Já znovu opakuju, v momentu, kdy jsem se to dozvěděla, tak jsem požádala děkana fakulty, aby tuto spolupráci ukončil a on ji ukončil. Taková vysvětlení novinářům údajně kvalitního deníku N stačí. Proč, to se můžeme jen domnívat. Buď jsou líní, anebo neschopní. Anebo si Danuši Nerudovou na Hradě prostě přejí, takže detailně zkoumat její působení na univerzitě se jim nechce. Aby bylo jasno, jsme studiem veřejně dostupných dokumentů zjistili, že jsou jen dvě možnosti a obě špatné. Danuše Nerudová v kauze doktorského studia buď nestydatě lže, anebo řádně nedělala svou práci, za kterou ji platí daňoví poplatníci. Zlé jazyky tvrdí, že ji více zajímala politická funkce předsedkyně Komise pro spravedlivé důchody, než důsledná každodenní práce na rektorátu a na její fakultě. Ony turbodiplomy se přidělovaly právě na fakultě, kde profesorka Nerudová učila. Ale pojďme od začátku. V době udělování turbodiplomu byla Danuše Nerudová rektorkou Mendelovy univerzity. Zároveň byla v kolegiu děkana, který minulý týden musel rezignovat. Kolegium děkana je operativní poradní orgán, který projednává zásadní agendu chodu fakulty. Jsou dvě možnosti. Opět obě špatné. Buď tento orgán, ve kterém seděla profesorka Nerudová, smlouvy o zahraničním doktorandském studiu vůbec neprojednal. V takovém případě je nutné se ptát, jak univerzitu řídila. A nebo je projednal.
a pak asi paní profesorka nemluví pravdu. Hajný Nerudová neustále tvrdí, že nic nevěděla. Je to zvláštní. Podle statutu univerzity, který Danuše Nerudová navíc sama vydala a podepsala, rektor uznává vysokoškolské vzdělání zahraničních studentů. A turbodiplomy obdrželi právě absolventi zahraničních vysokých škol z Německa a z Rakouska. Aby mohli být k doktorskému studiu na univerzitě vůbec přijati, musela jim na základě svého vlastního předpisu udělit rektorka Nerudová písemné osvědčení. Opět jsou dvě možnosti. A opět obě špatné. Buď Danuše Nerudová jako rektorka nedodržovala vlastní vyhlášku, anebo nemluví pravdu. Hypotetická možnost, že by snad svůj podpis svěřila sekretářce nebo někomu jinému, nás děsí. Umíte si představit, že by stejným stylem podepisovala dokumenty jako hlava státu? A třešnička na dortu. Víte, že sama profesorka Nerudová jednu z prací německých studentů vedla? A víte, proč ji vedla? Protože po celou dobu, kdy se na fakultě děly tyto nepravosti, byla nejen v kolegiu děkana, ale také vedoucí ústavu účetnictví a daní, který děkanovi podléhal. Tehdejší rektorka a vedoucí ústavu Danuše Nerudová vedla doktorské studium daňové poradkyni Tyně Krieger z německého Würzburgu. Ta sice studovala přesně 3 roky a 3 měsíce, ovšem její studium je silně podezřelé. Povinnou součástí doktorského studia totiž je i publikování vědeckých článků v uznávaných odborných vědeckých časopisech a účast na vědeckých konferencích. Ovšem, studentka Nerudové publikovala pouze v druhořadém, takzvaně predátorském časopise. Navíc spjatém s německou zprostředkovatelskou agenturou, která vysílala studenty k turbostudiu na Mendlovu univerzitu. A další publikace studentky Danuše Nerudové kopíruje praxi samotné rektorky. Daňařka Nerudová přidala svůj podpis pod práci o lidském proteinu v játrech. Její studentka, také daňařka Krígerová, se zase podepsala pod příspěvek o používání smartfonu ve výuce. Mimochodem, nitky plagiátorství a vzájemného podepisování vědeckých prací vedou do nejvyšších pater několika českých veřejných vysokých škol. Ale o tom až někdy příště. Shrňme to. Danuše Nerudová o ničem nevěděla. Přitom byla vedoucí ústavu fakulty, kde se studium zahraničních studentů odehrávalo, a členkou kolegia děkana téže fakulty. Jako rektorka navíc musela všem zájemcům ze zahraničí udělit písemné osvědčení. Ale nic nepodepsala, o ničem nevěděla a za všechno může děkan. A redaktorům z deníku N takové vysvětlení stačí. Jen nesměl šeptnout, zda se nemohla paní rektorka občas do nějaké smlouvy podívat. A co na to kandidátka Nerudová? Tuto smlouvu jsem nemohla zkontrolovat, protože nebyla v registru smluv, protože to byla smlouva o spolupráci, nebylo tam žádné finanční plnění. Celé vyjádření Danuše Nerudové je lež jako věž, ale to deníku N nevadí. Takže nejprve k tomu, zda smlouva o studiu studentů ze zahraničí byla nebo nebyla v registru smluv. Tuto smlouvu jsem nemohla zkontrolovat, protože nebyla v registru smluv. Ale byla v registru smluv, paní profesorko. Dokonce tam bylo hned 6 smluv s vaší univerzitou, veřejně dostupných. Podívejte se. Takže opět jsou dvě možnosti. A opět obě špatné. Buď profesorka Nerudová v registru smluv vůbec nebyla, anebo lže. Dobrá výbava pro hlavu státu. Ovšem, tím lži paní profesorky nekončí. Poslechněte si, vůbec nešlo o peníze. Nebylo tam žádné finanční plnění. Jak sami vidíte, šlo nejméně o 6 smluv v celkové hodnotě zhruba 10 milionů korun. Takže opět dvě možnosti a opět obě špatné. Buď paní profesorka neví, co to je slovo fee, anebo lže. Shrňme to. Smlouvy jsem nemohla zkontrolovat, protože nebyly v registru. V registru jich přitom bylo hned 6. Nebylo tam žádné finanční plnění. Bylo. Smlouvy měly hodnotu 10 milionů korun. Tak nevím, jestli Danuše Nerudová bude tou změnou a ostrou tuškou, která nastartuje Česko, jak slibuje. A perlička na závěr. O legendární lampě v podobě koně v hodnotě 100 tisíců korun, která zdobila rektorčinu kancelář, jsme vás informovali už několikrát.
Ovšem kauza Lampa je případ, kdy člověk musí být ostražitý a stále se dívat na svět s otevřenou myslí. A v případě Danuše Nerudové nesmí polevit. Víte, jak paní profesorka říkala své milované lampě zakoupené za naše peníze v době, kdy rektorovala? Svítidlo se jmenovalo Šemík. Tolik k pohádce o hajném Nerudové a pytláku děkanovi. Tolik o ženě, která se prostřednictvím lží a hroší kůže dere do prezidentského křesla. A nezapomeňte, dere se s doporučením Fialovy koalice Spolu. Víte, že Andrej Babiš je zrůdná hvězda politického nebe, která nás stáhne do pekla? Víte, že Fialova vláda se chová normálně a dobře? A víte, že hnutí ANO volí jen nevzdělaná lůza? To neříkáme my. To je slovník stránek a akcí deníku úzce propojeného s Občanskou demokratickou stranou. Pojďme na to. Teď vám ukážeme, jak vypadá propojení Občanské demokratické strany s novinami, které o sobě tvrdí, že brání liberální demokracii. Jde o Fórum 24. U jeho zrodu stál spolek Fríček Media. Ten založili novinář a mediální manažer Pavel Šafr, bývalý mluvčí Václava Klause Tomáš Klvaňa, redaktorka veřejnoprávního Českého rozhlasu Barbora Tachecí, publicista Jefim Fištejn a sociolog Jan Jandourek. Spolek vznikl jako reakce na převzetí médií oligarchy, zejména na koupy vydavatelství Mafra Andrejem Babišem. Co nám ale zakladatelé svobodných českých médií nezdělili, je to, že se stanou smluvní hlásnou troubou Fialovy Občanské demokratické strany. Tak nevíme, co je lepší. Jestli dostávat informace z média jasného oligarchy, anebo od média, které o sobě tvrdí, že je nezávislé. A přitom má v podstatě jen dvojí agendu. Zatracovat oligarchu Babiše a velebit koalici Spolu, zejména ODS. Začalo to nenápadně. V roce 2017 začalo Šafrovo Fórum 24, deník pro šíření svobodných informací a kritickou diskusi, spolupracovat s Institutem Pravý břeh. Ten založili přátelé a podporovatelé šéfa ODS Petra Fialy a nazývají ho Institutem Petra Fialy. Nad spoluprací tehdy jásala například Miroslava Němcová. Protibabišovské Fórum 24 začalo přejímat články z Fialova institutu. V témže roce založila ODS spolu s Institutem Petra Fialy stranický politický think tank s názvem Institut pro pravicovou politiku. A pozor, ten platíme my všichni z peněz daňových poplatníků. Od roku 2017 poslalo Ministerstvo financí Institutu ODS 28 milionů korun. A Institut pro pravicovou politiku už několik let s Fórem 24 čile spolupracuje a hrdě se k tomu hlásí. ODS na Fóru 24 komentuje pravicovou politiku. A Fórum 24 propaguje pro Fialův think tank placený námi knihy. ODS ve Fóru 24 také inzeruje. Kdyby vám připadalo spojení deníku s politickou stranou podivné, pak si připomeňte, že u nás vládne přece dvojí metr. Fialova ODS je strana demokratická a Fórum 24 je svobodné médium. Zatímco Babišovo ANO je populistické a Mladá fronta je zamořená toxickou propagandou. Zakladatelé Fóra 24 také vydávají knihy, které silně konvedují Občanské demokratické straně a pětikoalici. Například V zemi babišismu a buranokracie, Obrana před Babišem, anebo Miroslava Němcová, první dáma české politiky. Angažovanost nezávislého deníku propojeného s Občanskou demokratickou stranou šla tak daleko, že loni před volbami vydal 2 miliony výtisků speciálních protibabišovských novin. Prý, aby vyvážili Babišovu propagandistickou mašinérii. Na jaře uspořádali výstavu s názvem Noviny podle Babiše za přítomnosti pravicových přeběhlíků Kalouska a Pospíšila, dnes oba TOP 09. A to, jak sofistikovanou propagandu dělají Babišova média, vysvětloval odborník na boj s dezinformacemi Marek Wollner z České televize. Ty toxické věci, které tam jsou a které jsou jednoznačně propagandistické a jistou ideologii, a tu ideologii vám dávají prostě po dávkách. Teď je před námi volba prezidenta a Fórum 24 opět zatroubilo do akce. Tunelář na Hradě sedět nesmí. Zastavme ho.
Nezávislí novináři propojení s demokratickou pětikoalicí Babiše nazývají zrůdnou hvězdou politického nebe, která nás může stáhnout do pekla. Babiše musíme zastavit, protože jinak bude z Hradu řídit polovinu českých médií. Je schopen spojit se s ďáblem. Babišovi se prý líbí styl Vladimíra Putina a byl by v roli prezidenta fatálně nebezpečný. Vytvořil by na Pražském hradě druhé mocenské centrum a spolu s klubem ANO by obklíčil současnou vládu. A víte, co by vypuklo? Válka ústavních institucí. A s ODS spojené Fórum 24 nešetří ani ostatní média. Tak například. Týdeník Echo, jehož zakladatelé odešli na protest proti Babišovi z Lidových novin, je vůči Babišovi servilní a nevadí mu, že je estébák a tunelář. A Fórum 24 navíc u Echa vidí proruskou klausovskou linku. Prostě Fórum 24, jak píše jeho šéfredaktor, musí lidem ukázat všechny lumpárny a barbarství Andreje Babiše a musí zastavit autoritáře. A proto spustilo web Babišovi zločiny. Tak například, víte, co vyčítá novinář Šafr Babišovým médiím? Že publikovala nelegální úniky ze živých policejních spisů nejčastěji dozorovaných státními zástupci Bradáčovou a Ištvánem. A víte, proč Andreji Babišovi všechny zločiny procházely? Prý, že se vždy dokázal spřátelit s ministrem vnitra, ať už byl z ČSSD nebo z ODS. Dbal na to, aby platil politické strany a shromažďoval kontakty na elitní policejní složky a investigativní novináře. Jaká je realita ODS oblíbený server? Vůbec netrápí. Web píše, že shromážděním Babišových hříchů na jedno místo slouží české veřejnosti a její demokratické budoucnosti. Je otázka, zda to lze věřit médiu, které je spřátelené s Občanskou demokratickou stranou. Upozorňujeme, že na Fóru 24 inzerují například podniky hlavního města Prahy, ovládané některými stranami Fialovy vládní pětikoalice, nebo že tiskové oddělení TOP 09 nabízí produkty vydavatelství se stranickou slevou. Redaktoři Fóra 24 jezdí po celé republice a debatují s občany o situaci v médiích a politice. A je to někdy velmi zajímavé. Tak například, nedávno v Teplicích ujistila redaktorka Fóra 24 občany, že máme vládu, která se chová normálně a dobře. O tom, že médium, za které vystupuje, s touto vládou spolupracuje, ani slovo. Za to se přítomní dozvěděli, že s Babišem to byla ostuda. A víte proč? Doslova proto, že krade. A krade za bílýho dne veřejně, veřejný peníze. A víte, jak se přítomní vyjadřují na těchto setkáních o voličích hnutí ANO? Poslechněte si. To je prostě lůza, nevzdělaná lůza, která toho Babiše volí. Oni jsou lůza, jak mám plný zuby, prostě šmejdi, sobci, zajímá mě jenom grádlo. Tak co myslíte? Čí propaganda vykopává hlubší příkopy mezi lidmi? Ta Babišova, jeho médií a hnutí ANO, nebo ta pětikoaliční v čele s ODS a s jejich novinářskými sluhy?